Ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji za pozvání. Děsíte se důchodu, paní ministryně? Neděsím se důchodu. Zaprvé je to, mě bude 40 za několik málo dní. Zaprvé je to vzdálená budoucnost z té dnešní perspektivy. A za druhé vím, že důchody jsou tak důležitá věc ve státě, že každý zodpovědný politik bude muset, když se to nepodaří nám, udělat důchodovou reformu tak, aby jsme všichni měli důstojné stáří. Protože v té době, já jsem ten generačně, nebo ta silná kohorta generační, tak důchodci budou představovat velkou politickou sílu. To znamená, že pokud se to nepodaří nám, tak to bude muset udělat někdo po nás a nemám z toho strach. Vy teď předkládáte důchodovou reformu nebo důchodové předvolební úpravy? Já předkládám spravedlivou důchodovou reformu, ale ta otázka, tak jak ji kladete, tak už je navádějící, protože důchodová reforma v posledních 15 letech znamenala a rovná se privatizace. A jestli se ptáte, jestli předkládám privatizaci důchodů, nepředkládám privatizaci důchodů. Mně jde o to, jestli ty změny jsou jenom kosmetické, nebo to opravdu můžeme vydávat za důchodovou reformu. Tak když si projedeme všech těch 7 klíčových změn, změna architektury důchodového systému, stabilizace, tak, aby důchodový systém byl finančně udržitelný, zavedení důchodové kalkulačky, narovnání nespravedlností, jak u náročných profesí, tak u nižších penzí žen, tak mi to nepřijde jako kosmetické změny. No, ono, když se podíváme na hodnocení, která zazněla ještě v prosinci od opozičních lídrů, tak tam zaznívalo absolutně bezzubý návrh, úprava, ne reforma, zoufalý marketingový tah, zoufalé ministryně Maláčové. Jste zoufala? Proč ho tady opsali ten návrh, ti takzvaní opoziční lídři? Piráti STAN nás opsali jedna ku jedné. Řekli by to úplně stejně i spolu, oni, že vás opsali? Určitě, můžeme si to projít slovo od slova v těch programech politických. A spolu nás opsal ze 60%. Tak když to není důchodová reforma, tak proč to u nich je důchodová reforma? No, důchodová reforma, minimální mzda z 12 500 korun na 18 000 korun, příspěvek důchodcům nad rámec valorizace, to je výčet vašich aktivit v posledních týdnech. Není to opravdu jenom zoufalá snaha teď se zviditelnit ještě před volbami? Paní rektorko, minimální mzda se vyjednává každý rok, tak proč by se neměla navyšovat letos? A valorizovali jsme důchody nad zákonnou valorizaci také každý rok. To znamená, že spíše moje odpověď je pokračuji, já budu brzy 3 roky ministrně, tak pokračuji v tom, co jsem dělala každý rok, pokračuji. Každý rok se přidává 300 korun nad rámec valorizace? Minulý rok jsme přidávali 150 a růžkovné, takže více. A předminulý rok to bylo 900 v průměru. Takže každý rok se přidávalo, ano. Zároveň ale jste si často v uplynulých týdnech stěžovala na to, že vaši práci si připsal premiér Babiš. Tak se ptám, jestli si těmito miliardovými záseky nebo miliardovými balíčky do státní kasy nechcete na poslední chvíli připsat ještě body před podzimními volbami do sněmovny? Ne, já tak to nepracuju. Já to vnímám spíš tak, že poslední rok a půl jsme strávili zejména bojem proti pandemii. Můžeme se k tomu dostat, a protože to teď vypadá, že se vracíme do normálního života, tak tím, že mi zbývá pár posledních měsíců, než mi skončí funkce pravděpodobně, tak chci dělat až do poslední minuty to, co ministr práce a sociálních věcí dělat má. Paní ministryně, a součástí normálního života je utrácení? Paní rektorko, ukažte mi, které ministerstvo práce a sociálních věcí kdekoliv ve vyspělém světě nestojí peníze. Jediné ministerstvo. To už je úděl ministrů práce a sociálních věcí. Paní ministryně, všichni vaši předchůdci přidávali důchodcům nad rámec valorizace. Já si myslím, že je dobře, když se snažíme vyrovnat ty nízké důchody. Na tom se snad shodneme. Shodneme se i na tom, že máme vysoký deficit státního rozpočtu? No ano, ale proč by to měli být zrovna důchodci, kdo zaplatí za covid? Proč zrovna důchodci? Pojďte se, když se zrušila superhrubá mzda, tak se zasekla do státního rozpočtu každoroční sekera 150 miliard korun a více než 80 miliard šlo na to, aby se snížily daně lidem, kteří vydělávají 100 000 a více. Takže pokud jsme snižovali daně lidem, kteří vydělávají trojnásobek průměrné mzdy, 100 000 a více, tak proč by za covid měli zaplatit důchodci, když jim chceme přidat 300? Vidíte? A kde tady v téhleté škále máte potom lidi, kteří přišli o svoje podnikání, o
svoje aktivity, nemůžou na ně navázat, protože COVID připravil o všechno. To je fér? Tak já jsem autorkou toho nejúspěšnějšího vládního protikrizového programu, když jsem kolegům v únoru 2020 zadávala, aby jsme připravili český Kurzarbeit, tak se všichni divili. Podívejte se, jak se nám hodil a zachránil přes milion. Jsem jistá, že všichni vědí, že za ním stojíte vy. No ale to je jiná věc. To přece nemění nic na tom, že chci dělat svoji práci správně. To znamená antivirus. Tam jsme pomohli všem zaměstnancům a firmám. Minulý rok, 4 dny po vyhlášení nouzového stavu v březnu, jsem navrhla odpuštění záloh, minimálních záloh na sociální pojištění na půl roku OSVČ. Pomohli jsme. Po celou dobu, i když jsem se snažila, aby se školy zavíraly jako poslední, tak měly české rodiny, protože byly zavřené školy, nadstandardní krizové ošetřovné. To znamená, skutečně se snažím pomáhat všem. A pak se dostaneme ještě k těm rodinám s dětmi. A je to úkol ministryně práce a sociálních věcí a já to dělat budu. A vadí vám, že všechny vaše zásluhy, které jste takto vyjmenovala, mrzí vás to, že si je připsala úplně jiná strana než ČSSD? No a když se mám dostat a hned vám pak odpovím na tu otázku, tak nejvíce za ten poslední rok a půl jsme skutečně pomáhali rodinám s dětmi. Od krizového ošetřovného, teď budou rekordně navýšené přídavky, náhradní výživné. A to znamená, skutečně pomáháme všem, je to můj úkol, já to budu dělat. A jestli si ty moje odpracované zásluhy přivlastní někdo jiný, člověka to mrzí. Já jsem nedávno použila to přirovnání, když v kolektivu vám někdo krade vaše zásluhy, kde byste tady pracovala a někdo se chlubil vaším peřím, tak vás to mrzet bude. Ale nemění to nic na tom faktu, že to dělám z přesvědčení. Dělám to z přesvědčení a není to tak, že Maláčová něco navrhne a najednou se to stane. Víte, že Ministerstvo práce a sociálních věcí každou změnu prosazuje zákonem. To znamená, kdyby na to nebyla vůle ve sněmovně, tak to neprojde. A připomínám, že kromě elektronické neschopenky všechny moje zákony prošly více než ústavní většinou.